Ahoj, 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 já jsem Hikel a vítám vás tady teď u hry Dracula z mrtvých stání. Jednička, to je takže intro jste bohužel neviděli, zrovna to v češtině, se mi povedlo spirátit v češtině, protože na Steamu ani na Google se nedá sehrát. Takže jsem musel hold prostě si nasadit pásku přes oku a myslím si, že to přetrpíte. Tady je ten creepy říjen a co jsem to ještě chtěl říct, tak mně přijde říjen jako takový jako měsíc, jakože proč by to měl být sakra jako říjen hororu, vždyť pravý horor je vždycky třeba o Vánocích nebo v prosinci. Protože se říká, že temné síly mají větší sílu právě v době, kdy jsou Vánoce, takhle těch kouzelných svátků. Halloween to je takový jako vymýšlený svátek, mně to přijde. Spíš věřím na Samhain a na rušičky. Tak, již konec pokecávání, tak ty minuty vlastně pokecávačky a dáme hru. Jonathane, odpust mi prosím mé písmo, ale má ruka se třese, že stěží udržím své pero. Dnes ráno, když si odešel, zmocnila se mě podivná nevolnost. Vyšla jsem si na čerstvý vzduch a když jsem se rozhlédla, byla jsem v Carfaxu. Drákulův domov se mi zjevil, jako by se on sám vrátil a opět si mě žádal. Zatímco píši, cítím, že již déle nedokáži vzdorovat síle, která mě táhne zpět. Odplouvám první lodí do Transylvánie. Cítím, že se musím vrátit zpátky na hrad. Jsem bezmocná. Musím zjistit, co se se mnou děje. Nesnaž se mě následovat. Tvá přítomnost by vše pouze zkomplikovala. Odpusť mi. Mína. Sevarde, můj příteli, mé nejhlubší obavy se naplnily. Dnešní ráno Mínu přepadl záchvat šílenství a vydala se sama do Transylvánie. Zřejmě se Drákula vrátil. Neměl bych začít tu záležitost vyšetřovat v Londýně a zjistit, jestli je ta hrozba opravdová? Pokud ano, budeme muset najít nové spojence a znovu započít boj. Dávej na sebe pozor a buď opatrný. Všeho nechám a pokusím se dohonit Mínu. Má náskok jen několik dní. Doufám, že ji najdu dřív, než bude pozdě. Jonathan. No, teď už jsme ve hře. Vidíte, že ta grafika, teda na to, že to je teda, je to starší hra, samozřejmě je to rok nějak 2001, tuším. Právě tady hrabě má hrabou náladu, včera mě kousnou, tak si s ním nebavím tolik. Ale to nevadí. Je to takhle 360 horor, mám jeden roztočený už dalším Necronomicon, ale ten je v angličtině kompletně. A trochu jsem se tam zasek, takže ten budeme natáčet jindy. Ne vyloženě teď, ale... A jo. Tady ne. Budeme dovnitř. Vypadalo to zrovna moc přátelsky. Co to je? Vítej, cizinče. Vítej v mém hostinci. Doufám, že ti ty dva surovci neublížili. Nevím, co to do nich vjelo. No nic. Musíš mít za sebou dlouhou cestu a už je dost pozdě. Takže si teď sedni ke kamnům a ohřej se. Pokud budeš něco potřebovat, jsem v kuchyni. Chovej se tu jako doma, prosím. Dobře. Nemůžu s ním mluvit, jo, nebo tady je možnost mluvení, aha. Super. Madam, musím se co nejdříve vydat na hrad. Na hrad? Ale je velmi pozdě.
Cesta je dlouhá a nebezpečná. Musíš být vyčerpán. Dnes už se s cestou na hrad nezatěžuj. Připravím ti pokoj a zítra si o všem promluvíme. Zítra bude pozdě. Musím jít na hrad hned. Opravdu chceš jít? Dnes je předvečer svatého George. Úderem půlnoci začnou venku rejdit zlé síly. Uvědomuješ si, kam chceš jít a co tě tam čeká? Zůstaň zde. Nechoď kvůli své matce. Vy nejste má matka. Už mám teda se už použitý, takže já můžu jít prostě. A... můžu taky pobavit o cestě na hrad. Chci jít na hrad. Jaká je nejkratší cesta? Na Starý hrad? Ale ten je opuštěný od té doby, co hrabě zmizel. Co tam chceš dělat, cizinče? Nemám čas nic vysvětlovat, ale je pro mě velmi důležité, abych se ihned dostal na hrad. Měl bys počkat na denní světlo. Cesta je plná nástrah. Narazíš na nespočet nepředstavitelných nebezpečí. Raději zůstaň se mnou a dáme si něco k pití. Nemohu. Je to otázka života a smrti. Jak chceš, mladíku. Můžeš se vydat po starém mostě za hostincem, ale není to bezpečné. Opravdu je to jediná cesta? V každém případě nejrychlejší. I každopádně... most za hostincem... ale tudy se nedostanu, takže já bych musel jít tudy prostě a musím se nahoru. Dobře. Cházíme po schodech a... jo. Takže teď jsem tady teda nahoře. Jo. Ale... podle návodu bych měl dolů právě ještě. Takže se tam znovu vrátíme dolů. Není to pěkný, jak to takhle jde. Jo, a tamhle je ta komůrka. Jo. Že tam mám něco sebrat. Tam mám sebrat jeden důležitý item. Super. Tady jako budu žít, ne? Babo. Dobře. Vyrazím tady do sklepa. A... jak koukám, že tadyhle ta mechanika, tadyhle ta ikona té ruky, tak to je stejné jako u tamtý hry, takže super. Jo, tady se jít nedá, tady už mě to prostě nepustí. Dobře, takže půjdeme nahoru. A půjdeme do svého pokoje konečně. Už nás to pustí, už nás hra spustí, už, takže super. Tady mám nějaký dvířka na půdu, tady mají být. Ale... Tady jsou dvířka na půdu. Dobře, takže co máme dělat? Jo. Vůbec netuším, co bych tady teď měl, jo. Čas problém najít tu správnou cestu tam, tak? A... co je teda zamčeno, ale... můžu použít tu kliku tady.
Wow, super. Tady bych mohl použít to dalekohled. Tam něco hlídá, takže jako nějak tady přiříznout nějaký lano, aby to sejmulo. Ale nemám už ještě nebo něco. Jirka, no, jdeme dolů. Dobře, takže jdeme dolů ven. Jo, studna se zamčeným krytem, okay, takže... To je hřbitov, tam nepotřebujeme. Jako hráz tam pouští, takže bychom celkově mohli jít vlastně. Ale... Dobře, já se musím dostat teda k tomu mostu, takže to je tudy. Zmiz! A nevracej se! Zmiz! A nevracej se! Dobře, nebudu se teda vracet a... a budu se řídit ukazateli. Dobře. Takže jsem úplně špatně, jsem na špatném místě, dobře. Tady je hřbitov. Tady takhle, dobře, tady mu teda motiku. Rumbáč teda a... Tady takhle. Dobře, takže uděláme teda to, že to tady prostě sejmu, protože hod to sejmu radši, tady ty hry jsou pekelně těžký, takže jsem to radši sejmu, tak. A teď podle návodu použijeme kumpač. Možná to
funguje. Dobrý. A prax božích muk už máme, teda. Že tam jsem zaměřil prvně, takže... Takže ne. Ultra zjedí do krčmy a poradím se s tím chlápkem o nalezených věcech, takže... Můj bože, neměl by se z toho předmětu dotýkat. Zase se k nám vrátila smůla. Dávej si pozor, netušíš, s jakými silami si zahráváš. To je Drákula. Drákula ďábel. Drákula? Souvisí to s hrabětem? Drákula znamená syn draka. U nás v Transylvánii je drak velmi zlá příšera. Způsobuje chaos a totální zkázu. Drak je strážcem pekelných brán. Našel jsem u kříže prak. Prak je velice praktický. Můžeš se na něj spolehnout, když jdeš na lov nebo pytlačit. Já lovím ptáky poblíž jezera. Můžeš je vidět na starém dubu, je jich tam vždycky spousta. Na kříži byl také pták. Byl ukřižovaný. Ach, ďáblové. Jsem si jistý, že to byl Viorel a jeho muži. Jsou to pekelní pohunci Drákuly, krvežízniví surovci. Já lovím pro jídlo, ale oni zabíjejí jen pro své potěšení. Ale kterému ďáblu to slouží? Na nějaký čas zmizeli, ale nedávno se zase vrátili. Dobře, já se ještě promluvím s tou hostinskou a pak půjdeme k tomu rybníku. Když jsem na hřbitově odsunul kameny, našel jsem podivný kruh. Obklopovalo ho záhadné modré světlo. Viděl jsi modré plamenky? Modré plamenky se zjevují pouze za noci, kdy démoni roztrhli své řetězy. Dnes v noci by žádný člověk neměl dost odvahy, aby chodil venku, i kdyby ho plameny upozorňovaly na zakopaný poklad. Zakopaný poklad? Když jsem byla dítě, vyprávěla mi má babička příběh o nájezdech, které sužovaly naši zemi po celá staletí. Prakticky každá píť této země byla nasákla lidskou krví, ale nájezdníci toho moc nenašli. Sedláci raději zakopali veškerý svůj majetek, než aby nechali své bohatství padnout do rukou barbarů. Říká se, že jejich zlato je prokleté. Dej ten kruh pryč! Dobře, půjdeme teda k jezeru. Což znamená opět na moje navigační tyk, když je to ve francouzštině, nebo pro boha, jakým jazyku to je. Jdeme sem, zkusíme své štěstí. Zkusíme své štěstí, abychom zjistili, co to tady teda je. Strať se od té chatrče, jinak budeš mít co dělat se mnou. Dobře kamaráde, já jdu pryč. Blbeček. Budu se poběžit po co se stalo, sejsej do dolů a na městě, kde prvé stál já opřená palice, vezmu si palici prašně muže, krása se začíná rozjíždět pěkně, ne? Jsem
to pěkně začíná rozjíždět, tohle se mě líbí. Pojď, jdeme spinkat, hofu. Jdeme spinkat. Ty oči. Pánku si mohl nechat, vole. Vrahu! Tak jo, takže teď můžeme jít dovnitř. Nebo ne, nemůžeme. Skvělý. Vzaj nůž. Okay, takže... Nevím, ale já se potřebuji nějak dostat ty chatky a to je jako... No, z kýblu na rohu, aha, dobře. Jak co si zatím myslíte o tady tý hře? Mně to přijde zatím jako... Mně to přijde pěkný. Jako docela pěkná hra to je, ale... Teď půjdeme nahoru, mám takovej pocit. Jo, snažně se naučím melodii, dobře. Učině starče melodii, co víš. Ah, to je fléta těch surovců, kteří seděli tady vedle. Víš, na co ji používají? Musíš se toho stále dost učit o služebnících zla. Používají ji k vzájemnému svolávání. Komunikují s ní mezi sebou pomocí melodie. Pak musí mít nějakou svolávací znělku. Nevíš, jakou hrají melodii? Jednou jsem je sledoval. Nevšímali si mě, protože si mysleli, že jsem opilý. Ale musel bych si dát víc než tucet skleniček, aby mi to zmátlo rozum. Pamatuji si melodii, kterou se svolávají. Poslouchej. Dobře, to sám tě bude hodit, protože... Budeme trošku dalšího zničit. Protože hold, pro co bychom s takovýmhle grázlama dělali, prostě zničíme. Jen nevím, jak dlouho už natáčím jenom tak nějak půl hoďky, nebo ani ne. To je v pohodě. To se pak vystříhá nějaký části snad. Jo, mám tu kliku pořád. Máme, dobrý. No, šup k tomu. Připrav se, hochu. Odplata bude sladká. Nůž. Jde se řezat. Připrav se. Tohle bude bolet, kamaráde. Bych nečekal, že budu v adventuře likvidovat takhle nějaký lázny. Ale stalo se. Vidíš to? Vývěsný štít spadl a srazil Lorga. Viorel bude zuřit, musím si pospíšit zamknout dveře, ať nás ochraňuje Bůh. Já o tom nic nevím. Já to nebyl, paninko. Připomínám, já to nebyl. Dobře, takže teda... No, mám takový dojem, že... Tohle to by teda pro dnešek stačilo, ano. S
Zpráva napájení zařízení akumulátoru je plně nabité, ano. To znamená, že tento signál znamená, že už musíme končit nahrávání. Doufám, že se vám video líbilo, pokud nezapomeňte like, komentář a adios.